chtěl jsem studentům zejména sdělit to, že život jejich generace možná bude komplikovanější, než byl v těch předchozích generacích, předchozích letech, a že je důležité, aby na to byli připraveni, aby si toho byli vědomi. Na straně druhé já mám velikou radost jednak z toho, že těch absolventů jsme měli teď na jaře rekordní počet, ale zejména z toho, že se zhruba 120 absolventů bakalářského studia, kteří se teď absolvovali, tak kolem 90 se přihlásilo do našeho navazujícího magisterského studia, čili to jsou 3/4, je to významná část a svědčí to o tom, že studenti a dnes už absolventi si uvědomují význam vzdělání, které si zvolili, a já jsem hrozně rád. Velkou radost mám také z jedné věci. K 45% z absolventů inženýrského studia získal červený diplom. To je číslo, které jsme nikdy v životě neměli. Vždycky to byly jednotlivá procenta, do 10% řekněme. Byl to mimořádně silný ročník a samozřejmě jako učitelé z toho máme obrovskou radost. Mé jméno je Barbora Jiránková. Právě jsem dodělala bakalářské studium na Škoda Auto Vysoké škole, kde jsem studovala specializaci řízení lidských zdrojů. Během studia jsem se účastnila projektu, který se jmenuje Wocheder Nachbarnschaft. Je to vlastně projekt, který pořádá Škoda Auto Vysoká škola ve společnosti s Univerzitou HTV v Drážďanech. V tomto projektu jsou exkurze, projekty, přednášky i kulturní akce. A tento projekt je financován Česko-německým fondem budoucnosti. Bakalářské studium mě přesvědčilo o tom, že na této škole chci dále pokračovat, a vybrala jsem si specializaci řízení lidských zdrojů v mezinárodním prostředí. Určitě největším benefitem je individuální přístup a ochota pedagogů, to je pro mě velice důležité. A dále odborná praxe, díky které jsem se dostala na oddělení, na kterém vlastně jsem zůstala dodnes. A dalším velkým benefitem je velký výběr oborů, protože na výběr je toho opravdu spousty. Na Škoda Auto Vysoké škole jsem studoval obor ekonomiku a management so specializací logistika a management kvality. Úspěšně jsem dokončil štátné bakalářské zkoušky a úspěšně jsem aj takisto obhajil svou bakalářskou práci. V průběhu studia jsem využil tu možnost, kterou ponúka Škoda Auto Vysoká škola, a vyšel na zahraniční výjazd v rámci programu Erasmus+. Konkrétně do města Ingolstadt v Německu na technickou univerzitu v Ingolstadtě, kde jsem absolvoval vlastně jeden semestr studií. Spoznal jsem tam veľa lidí, kteří se stali mojimi přáteli a s kterými jsem celosvětovo stále v kontakte. Občas se s nimi vídáme, píšeme si. A můžem tento výjazd na Erasmus vřele doporučovat, protože na jednu stranu získáte studijné skúsenosti zo zahraničia, na tej druhej strane získate plno skvelých ľudí, nových priateľstiev a rôznych iných vzťahov. Pokračujem teda už na magisterskom štúdiu, konkrétne v obore řízení medzinárodných dodavateľských řetězců, a plánujem určite toto štúdium ukončiť, neplánujem nejaký predčasný odchod alebo niečo.